Ahoj Petro. Ahoj Katko. Prosím tě, botulotoxinu už se nebojím, to už jsi mi vysvětlila, ale teď mi řekni, co výplně. Jak se dají používat, kam se dají aplikovat, nemusím se jich bát, nebudu vypadat jako maska? Tak každopádně výplně kyselinou hyaluronovou, ano. To je hezký název, krásný, tak ty se dávají prakticky skoro všude, kam si vzpomeneš. Uh-huh. A když je lékař velmi šikovný, jakože v Petra Klinik máme velmi šikovného lékaře, ano. Tak umí vymodelovat dokonce i třeba lícní kosti, uh-huh. bradu, dokonce i třeba nos. Umíme krásně udělat pomocí výplní. Je to samozřejmě záležitost potom na rok nebo na rok a půl a musí se to pak zopakovat, ale na druhou stranu bez operace, krásně přirozená a prakticky okamžitě odcházíš nejenom bez vrásek, ale i třeba se štíhlejším obličejem. Nebolí to? Výplně samozřejmě musíme aplikovat pomocí malého vpichu, ale malinkatého, ano. A pak už se pohybujeme kanilkou nebo jehličkou, ale není to nikterak bolestivé. A když se dělá například kontura rtu, tak se provádí v místní anestezii jako u zubaře, takže klientka cítí, že se něco děje, ale není to bolestivé. A rozhodně nebudeš vypadat jako kačer nebo jako maska, to my u nás nedopustíme. Takže to neděláte. To neděláme, kačery a masky neděláme. Super, moc krát děkuju. Měj se hezky. Budu se těšit na příště. Příště si řekneme něco blíž k té kyselině. Těším Ahoj. Se. Ahoj.